Pokud bychom se měli věnovat výhledu do konce roku, týče výhledu výnosnosti aktiv jednotlivých, tak nemůžeme opomenout jednu z klíčových záležitostí, a to je otázka toho, jak dopadne schvalování rozpočtu a dluhového navýšení dluhového stropu ve Spojených státech amerických. Tady se situace komplikuje trošku víc, než se obecně čekalo. Už na to reagují jak dolar, tak americké akcie. Nicméně my zůstáváme stále optimisty ohledně toho, že přece jenom nějaké řešení se najde, protože je to jak ve prospěch Spojených států, tak ve prospěch vlastně obecného ekonomického vývoje na celém světě. Pokud opravdu se nějak uspokojivě demokraté a republikáni dohodnou, pak lze očekávat, že opět budou spíš ty následující 3 měsíce ve znamení posilování dolaru a zřejmě i posilování akciových trhů. Naopak na druhou stranu to, co jsme poslední dobou viděli, posilování amerických dluhopisů, opět trošku klesání tržních úrokových sazeb, tento trend by se měl opět obrátit zpět a úrokové sazby by mohly růst tak, jak budou výsledky ekonomik a jednotlivá ekonomická data opět uveřejňovány, a ta ekonomická data přece jenom čekáme opět zase o něco lepší. Samozřejmě základní fokus bude zaměstnanost ve Spojených státech, která by se přece jenom mohla lepšit, přestože do uspokojových čísel, tudíž takových, kde by Fed přistoupil k tomu, že by nějakým způsobem začal utahovat nebo respektive méně uvolňovat měnovou politiku, tak takových čísel bychom se mohli dočkat až spíše v příštím roce. Nicméně ten trend, který vidíme, to znamená zlepšování ekonomik jak ve Spojených státech, tak v Evropě, by měl zůstat zachován. Nevidíme momentálně ani to, že by mělo nějaké velké geopolitické riziko se nějak materializovat. Situace v Sýrii pravděpodobně do konce roku zůstane v současném statutu quo, takže ten vývoj vlastně na trzích, na finančních trzích obecně by měl být nějaký klidnější, zvláště poté, pokud, jak jsem říkal, se republikáni a demokraté dohodnou na tom, jak se postaví k těm klíčovým záležitostem ve Spojených státech.